Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan Milan Vidlák, šéfredaktor časopisu Šifra, a budeme se bavit o velmi zajímavých věcech. A začneme, pane Vidláku, asi s tím takým nejúdernějším, a to je Člověk v plísni. Dobrý večer. V plísni, aby byl přesný. Dobrý večer vám i posluchačům. No, já bych spíš začal jinou známou celebritou v tomto oboru, Jakubem Jandou. No tak ten je s tím spjatý, že? To je s tím spjatý, seš... ale přece jenom on je hlavní hrdina mého nového článku. Asi posluchačům Svobodného rádia ho nemusíme nějak sáhodlouze představovat. Nicméně, abych si tady dovolil zmínit pár nových věcí, které se mě také osobně dotkly a které ukazují vlastně na metodu práce tohoto analytika. Odpusťte mi tento dvojsmysl, ale nabízel se. Jakub Janda vystupuje jako bojovník proti dezinformacím, že má ten svůj projekt Kremlin Watch, kde odhaluje různé kremelské, prokremelské agenty. Mě na prvním místě zaujalo, že ten web je primárně v angličtině. To je asi, jako když na to vlastně najedete, tak tam je, nevím, jestli to vůbec jde nějak přepnout na češtinu, mně se to nepodařilo, když jsem se na ty stránky díval. Zřejmě to proto, aby sponzoři věděli, že... Americké ambasády věděli, co že tam splnil, píše. No. Že splnil úkol, ano, tak ano. Je to asi jako jednodušší. A tenhle ten bojovník proti dezinformacím, tak jsem ho přistihl, že sám aktivně šíří. Nejenom, já bych neřekl dezinformace, ale vyloženě lži. No. Protože jinak se to nedá. Je to tak, obojí. Jsme Češi, mluvíme česky. A dezinformace je falešná informace, v češtině tedy lež. To je jejich terminologie, že jo? Oni s tím vlastně ano, začali, ale... když chtěli potlačit informace, tak tomu řekli. Dezinformace, jak je to jako z Orwella, je všechno naopak. Ano, ano. Dneska válka je mír, svoboda. Newspeak. No, teď víme, jak to je. Tak on tam má ten seznam těch závadných webů, takzvaných nepřátelských, nebo jak oni tomu říkají, proruských, dezinformačních. To je ten jejich termín. A samozřejmě je tam i časopis Šifra. Kdyby tam nebyl, asi bych se musel zamyslet, že něco dělám špatně. On tam je, ale to není podstatné. Tam je kdekdo. Ale je tam uvedeno několik, tam jsou asi dva podstavce a jsou tam hnedka asi tři lži a dezinformace. Tam je napsáno, že vlastně ta doména naše je zpětá, doména svobodný, doména Šifra, že je registrována na nějakého pána, kterého já vůbec neznám, na nějakého pana Ondráška, nevím, nikdy jsem s ním nemluvil, nevím, a na že to zpěté s nějakým, propojené s nějakým jiným webem, který jako taky s tím nemám nic společného. Eurázia, nevím, neznám. A potom tam je hnedka zatím uvedeno, že jako šíříme dezinformace, například a je tam odkaz na článek, který jsem napsal někdy v roce 2016 a byl o přítomnosti amerických vojáků v Sýrii. A on tam píše, že to je vlastně dezinformace o přítomnosti amerických vojáků v Sýrii, že tam jako nejsou. Je pravda, že mainstream tehdy o tom tolik ještě nemluvil, dneska už tam o tom není sporu, dneska už se o tom normálně ví, nebo píše i na tom mainstreamu, a tehdy to bylo takové, jako že to ještě nějak zkoušeli. To ještě tabu. Tady, nebo zmiňovali se o tom ne v souvislostech, a spíš jenom okrajově. No a on to tam takhle píše a já jsem přitom vlastně ten článek, já jsem tam jenom vycházel z článku, který napsala nebo zveřejnila agentura Reuters, což je jejich vlajková loď, takže nemůžu si stěžovat. Jo, a normálně to bylo vlastně vacitované, jenom jsem tam prostě uváděl tuhle tu pozoruhodnou informaci, kterou do té doby popírali. To pořád bylo, že Syřané se bouří proti Asadovi a tak dále, a přitom bylo jasné už tehdy, že tam zuří hybridní válka, že tam vlastně bojí různé skupiny proti sobě a že o Asada a o Syřany tam od začátku nešlo. Takže to je jenom ukázka té práce, jak oni fungují, když prostě ve dvou odstavcích dokážou udělat jako tři lži, nebo
Já mám podobnou zkušenost, pane Vidláku, ne s panem Jandou, který mi dokonce volal anonymně do pořadu, já jsem ho utřel a on na to asi nebyl zvyklý. Jste to poznám. Podle hlasu. Ale já jsem podobnou informaci uvedl v jednom pořadu kdysi, a to, že premiér, izraelský premiér Netanyahu přiměl ten jejich zákonodárný sbor, aby přijali opatření proti migrantům, jo, že dokonce tam uváděli, že je trestné zaměstnávat a ubytovávat nelegální migranty, a byl jsem nazván lhářem a přitom jsem měl na vedlejším počítači otevřený článek z Reuters, ze kterého jsem to taky citoval. A největší paradox byl, že když jsem byl v tom přímém přenosu nazvaným lhářem, tak druhý den to přinesl náš mainstream. Takže je to jejich tohleto akce. To je jen běžný, že oni takhle lžou. Je to tak, ale nejhorší je, že tím, že lžou vlastně všichni, tak oni si to pak od sebe přebírají a různě se kryjou. Oni jsou jako doktoři, když vám uříznou špatnou nohu, tak pak se kryjou navzájem a vlastně všechno se... Přesvědčují veřejnost, že uřízli tu špatnou, ale bohužel nemocná je ta druhá. No, to je to též, pane Vidláku. Mně to připadá, já jsem si vždycky smál za minulého režimu, když byly zprávy ze zahraničí, hned začínaly Moskvou, a když byl u moci ten člověk s tím srostným obočím Brežněv, tak tehdy byl napaden, oznámeno, že udělal nějaké svinstvo, Sovětský svaz, a v těch zprávách říkali, že Leonid Brežněv tuto zprávu popřel a tím to bylo dokázáno, že to ty Sověti neudělali, protože on to popřel. A to je totéž, se děje v Bledě modrým teďka. To je stejný. V Iráku to byl boj za demokracii, protože ano, to řekl Bílý dům. Že to řekl Bílý dům, přesně tak. A byl to boj, protože tam Hussein měl zbraně hromadného ničení, když se tam nikdy žádný nenašli. Ano, přesně tak, takže ono to je úplně jedno. Kulisy se mění, principy zůstávají. Zůstávají, přesně, tak jste to řekl výborně, ano. Tak. Mě komunisti vystřídali druhé komunisti, myslím, ano, jako by myšli. Ano, neokony. Nebo... To je v podstatě to tež. A je to tak, no, takže... Tak dál, co se týče těch neziskovek, nebo této neziskovky, máte tam ještě nějaké podrobnosti o tom? Máme, ještě bych vlastně i to podložil vědecky, abych tady nebyl potom nařčen z nějaké dezinformace nebo neobjektivity. A mě zaujalo, když jsem ten článek psal, vyšel teďka vlastně v aktuální šifře, takže můžu si ho potom všichni přečíst. Já jsem tam pak ještě, to se ještě dostaneme, co tam ještě je za figury, to možná bude překvapení. No, se k tomu dostaneme. Ale zmínil bych to, že Jakub Janda je často zván do veřejnoprávních médií. Například v roce 2015 byl 42krát v Českém rozhlase a 33krát v České televizi. Což mi na takového člověka přijde jako docela zajímavé číslo. Ale akademici Jan Daniel, Ondřej Dittrich, Jan Ludvík, Dagmar Rychnovská, Michal Smetana, Benjamin Talis, Tomáš Weiss a Jakub Záhoda z Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy, Ústavu mezinárodních vztahů Metropolitní univerzity Praha a z Asociace pro mezinárodní otázky se v roce 2016 podívali na jeho práci blíže a byli šokováni, že jim prezentované analýzy nesplňují ani základní kritéria pro odborný text. Ten článek vyšel na Lidovky.cz, nevím, kdy přesně to bylo, ale vytýkali tam Jandovi mimo jiné to, že není schopen kritického přístupu k problematice, ale pouze si vybere argumenty, které se mu hodí, a ty následně prezentuje jako odborný text, ač odbornosti nemá nic společného. A kromě toho jsou podle autorů rozboru práce organizace financované z veřejných zdrojů v jejich textech cizí myšlenky vydávány bez přiznání autorství za vlastní. No. A přitom Jakub Janda byl vlastně už nařčen z plagiátorství, když studoval na Karlově univerzitě. On nebyl nařčen, to se prokázalo, by vyloučen. No, nebo tak. On pak
tvrdil, že odešel sám. Byl jako přistižen při plagiátorství. Tuto informaci mám ověřenou od docenta Valenčíka, který je přítelem nebo kamarádem docenta z filozofické fakulty, oni se spolu kamarádi, stýkají se, tak to tady veřejně potvrdil, že on dostal nejdřív Jakub Janda Důdku, a protože to bylo opakované, že tam byla prokázaná ten plagiát, tak byl potom vyloučen, on tu školu nedostudoval. I když říkal ten profesor z té filozofie, že, nebo docent, já teď nevím, že to byl nadaný student, ale byl to flink. A jak vidíte, tak on byl nadaný nejenom na studium, on byl nadaný i na multitalent. Na gay porno filmy a teď je nadaný na to, na dezinformace. Že tady dělá dezinformace a oblbuje český národ a šmíruje lidi, kteří mají, řekl bych, rozumný pohled na svět. To chce jisté nadání. To chce jisté nadání. Já bych řekl, že to chce silný žaludek, pane Vidláku. To rozhodně. Jo, takže to je vlastně fascinující, že takový člověk je v čele něčeho, co se jmenuje evropské hodnoty. Ale Česká televize, Český rozhlas, kteří jako tam nemá šanci se dostat v podstatě nikdo s nějakými trošku jinými názory, než se snaží valit do hlavy českému národu, tak ten tam může jít 40x, 50x a v podstatě, jako, i když má takhle pošramocený. Ale to je přeci známá stará věc, pane Vidláku, už minimálně z druhé světové války, kdy Josef Goebbels tvrdil, že stokrát opakovaná lež se stává pravdou. A ten se musí dneska pro svůj diletantismus obracet v hrobě. To, co se děje dneska, tak to ani on nedokázal. Takže Jakub Janda, to je klasický příklad toho, jak se manipuluje veřejné mínění, jak se lidem lže a jak se osočují lidé, kteří mají, já bych řekl, realistický pohled na svět. No, stačí prostě jakýkoliv jiný názor, který se liší od toho povoleného. Přesně tak, to stačí úplně, protože třeba mezi těmi zařazenými proruskými weby je i Nová republika pana bývalého ministra zdravotnictví Ivana Davida a další a další. Ale zajímalo by mě, vy jste zjišťoval, kdo všechno v těch... Takhle, že evropské hodnoty jsou placené z americké ambasády, že jsou placené od Soroše. Britská ambasáda. Evropská dokonce, komise. Evropská úřad komise. Český. A český daňový poplatník tohle tu svinstvo platí taky. A kromě toho jsou tam lucemburské a norské fondy. Takže to je snůška všech svinstev, které se na tom podílejí. A vy jste říkal, že máte nějaké další osoby, které jsou do těch evropských hodnot zapojené a až tak se o tom neví, tak povídejte. Určitě, k tomu se hned dostanu, ale ještě, co vlastně je na tom zase fascinující, že oni se pořád ohánějí nějakými ruskými agenty, vlastně všechny označují jako ruské agenty, kdo neschvalují to euroamerické běsnění po celém světě, tak jsou hnedka proruští agenti nebo kremelští agenti, ale oni proto nemají absolutně žádné důkazy nebo podklady, oni to takhle prostě prezentují jako fakta, teď to prostě šíří Česká televize, veřejnoprávní média nebo celý ten mainstream, ale vůbec se neřeší, že oni jsou američtí agenti, ale oficiálně, prostě to je organizace, kterou spolufinancuje americká ambasáda, aby prosazovala americké zájmy, na to všechno oni hájí a tím, že vlastně Amerika je vepři s Ruskem, nebo jsou to snaží se vyprovokovat, tak oni vlastně mu dají prachy a on vlastně kritizuje nebo nahání všechny, kdo mají ty jiné názory, takže jako to je agent Washingtonu a on bude za peníze Washingtonu
honit agenty Kremlu, teď to přece nedává smysl. A navíc ono je prokázané, že oni peníze opravdu dostávají, protože to se objevilo někde. Ne, oni to mají na svých stránkách. Na svých stránkách, jo. Ale nikdy se nikde neobjevilo, ani neprokázalo, že by ruská strana tady u nás kohokoliv platila. Asi já to vím, tak bude, jo. Třeba to asi by bylo divný, kdyby ne, nebo jako určitě tam někdo bude, ale... Já jsem se dověděl o jednom člověku, který dostal pár peněz, pár euro za to, že bude pro ruský psát, a to prostě proláklo a ten člověk přestal publikovat, jo. Nebudu ho jmenovat, abych mu neuškodil. A taky o někom vím, ale taky ho nebudu jmenovat. Přesně tak, takže samozřejmě tady jsme v té informační válce, to je normální, ale ta hysterie, která se děje z té americké strany, tak to je něco nepřístojného a já jsem zjistil, že i dokonce někteří alternativci, aspoň se tak označují, takže postupně začínají kydat na to Rusko kýble hnoje, ale dělají to tak sofistikovaně, ne tak blbě jako pan Janda. Takže oni řeknou, sice oni to mají sice takhle, ale, jo, a jak je tam to ale, tak je to už negace. A ty tam říkají ty, no ale já jsem... A to jsou ještě ty jako alternativní. Jako zjarny. Alternativci, který se tváří, jako a přitom jsou to manipulátoři. Forum 24 a hlídací pes. Nejenom to, ale... Hladiny. Přesně tak, to jsou... Já bych řekl, že tam je mezi nimi poměrně dost nasazených agentů BISKY, kteří se prezentují jako alternativa a nejvíc podezřelí jsou ti, aspoň podle mého názoru, kteří se nedokáží prezentovat pod vlastním jménem. Tak to tady ti lidé, o kterých teď budete hovořit, ti se aspoň prezentují vlastními jmény. Je to pravda. A někteří dokonce i sponzory. I sponzory. Ano. Ale abych se vrátil k té vaší původní otázce, vlastně k těm dalším lidem, kteří stojí za evropskými hodnotami. To je velmi zajímavé. Oni se asi tím, že už tak se trošku ví, co jsou ty evropské hodnoty zač, nebo nemají úplně nejlepší pověst, tak oni se tím ani moc nechlubí, ale jsou tam. Je to sekce, můžete se podívat na stránky evropských hodnot, kdo stojí za iniciativou. A určitě nejproblematičtějším a nejvýznamnějším jménem na tom seznamu je Tomáš Halík. Ten by tam nebyl. To je démon, ten je všude. A tam zase já bych to dal do té souvislosti paradoxní s tím, že ty evropské hodnoty vlastně bojují proti těm dezinformacím, protože zrovna pan Halík, ten má s dezinformacemi a podvody bohaté zkušenosti. Loni napsal docent Otakar Jelínek, který působí v Ústavu biofyziky a informatiky při první lékařské fakultě Univerzity Karlovy, velký článek týkající se pochybností o Halíkových akademických titulech. Ono, v České republice je to tak, že aby člověk mohl být docentem nebo profesorem, aby mohl mít akademický titul, tak tomu je nezbytným předpokladem mít odborný doktorský titul, takzvaný velký doktorát, PhD. Dřív to bylo... Dřív to bylo PhD, dneska je to PhD, ano. PhD je dneska jenom vlastně malý doktorát, ano. Jenom když se dobře udělá diplomka a to, ale ten odborný, vlastně to doktorské studium, to jo, se vyznačuje tím titulem PhD. A pakliže ho máte, tak pak můžete vlastně dál pokračovat, můžete být na těch fakultách odborný asistent, pak docent, profesor a tak dále. No, jenomže, tady je háček. Po roce 89 Tomáš Halík studoval na Papežské lateránské univerzitě v Římě, kde v roce 1992 získal akademickou, ale ne doktorskou hodnost, licenciáta teologie. A právě doktorskou hodnost postrádá pan Halík a z toho prostě nutně vyplývá, že by neměl vlastně být potom docent a profesor. A já to tady nebudu vlastně celý rozebírat, ale ty důkazy nebo ta fakta jsou dost zřejmá, takže opravdu ten článek... Je to podivná osobnost.
Přečtěte si to v šifře, vyhledejte si, co o tom napsal docent Jelínek. Prostě a jednoduše to je velmi, velmi pochybné. Já bych jenom dodal, pane Vidláku, že o Tomáše Halíka se velice intenzivně a dlouhodobě a na vědecké bázi zabýval s ním Daniel Solis, který potom hledal, kde byl vysvěcen. A nenašel, protože on nejdřív říkal v Polsku, potom, že v NDR na Koneveva nikde není jediný zápis o tom, a já jsem se na to ptal byzantského patriarchátu biskupů, jak to je, a oni, když jsou vysvěcení na kněze nebo na biskupa, tak o tom existuje zápis, který musí podepsat ten vůdčí osobnost té církve. A tak tady jsou to světící biskupové třeba u katolíků. Nikde to pan Solis nenašel. A já jsem potom četl jiný materiál od jiného badatele, který tvrdil, a to se vás ptám, jestli o tom víte, že pan Halík pracoval za minulého režimu jako psycholog při posuzování komunistických kádrů na nějakém ministerstvu, teď nevím, jestli průmyslu obchodu. V Institutu pro výchovu vedoucích pracovníků Ministerstva průmyslu Československé republiky. Tak. A tam, jak známo, nemohou být lidé, kteří by nespolupracovali. No ale hlavně, on prostě měl přístupy ke složkám všech těch lidí, to prostě není vůbec normální místo. A on se prezentuje jako antikomunista, jako bojovník proti komunismu, ale když se vlastně podíváte na jeho oficiální životopis na těch stránkách, tak v podstatě to potvrzuje i tam ty tam ta fakta docenta Jelínka, protože on navíc získal prostě za jednu práci více titulů a tak dále, to se prostě nesmí. Takže tam ta fakta jsou jasná. A co ještě je zajímavý, to myslím, že už je úplně šílený, že v roce 2013 rozhodla odborná komise pro společenské a humanitní vědy, poradní orgán vládní rady pro výzkum a inovace, že 14 publikací Tomáše Halíka nesplňuje požadavky kladené na monografie. To nevypovídá nic o kvalitě těch knih, ale to, že nejsou vlastně vědecké, jak se za ně vydávali. A za to šli Karlově univerzitě potažemo Tomáši Halíkovi státní peníze. No velké peníze. Relativně ano. A to je jako neuvěřitelný. Jakože vlastně někdo si může zakládat nějakou pověst vlastně na úplně nepravdivých informací. A zároveň pokud, a to je to na tom nejzajímavější, že pokud vlastně vyjdou najevo ty pravdivé informace, tak ticho po pěšině. To je, nic se neděje. To se nikoho nezajímá a pořád se bude všude vyjadřovat. Pořád teď bude kydat špínu na pana Piťu, on bude morální arbitr a on bude v nějakým tady dezinformačním nebo spolku na boji proti dezinformacím, když tam má sám tolik masla na hlavě, že podle pana Solise, který vydedukoval, že on může, že nakonec mohl být vysvěcen, ale s posvěcením STB. A tam vyjádřil názor, a já teďka nevím, jestli to byl Daniel Solis nebo někdo jiný, tak abych tady nemystifikoval, ale četl jsem, že pokud opravdu s vědomím STB, protože on musel být spolupracovník a samozřejmě se nikde jeho svazky neobjevily, protože se skartovávaly podobně, jako se skartovávaly všechny svazky těch lidí, kteří nesměli být vyjít na světlo s tím. Takže oni ho nechali vysvětit, aby se infiltrovali do těch církevních kruhů. No a celkem logicky on s tím nemůže vylíst na světlo, protože on nikdy nedokázal, kde byl vysvěcen. Nemá žádný doklad. Protože kdyby on ty doklady předložil, no tak by vyšlo úplně jasně najevo, že to bylo právě z popudu STB. Takže pan Halík to je člověk, který podle byzantského patriarchátu nevěří v Boha, protože on vyznává Buddhu, vyznává Aláha, takže on vůbec jako
Ajandu. Takže nevím. A navíc se o něm říkají všelijaké takové různé zkazky. Já jsem čet, a znova říkám, je to neověřené, že on jako katolický, když se prohlašuje jako katolický kněz, tak katolici mají předepsaný celibát, on to nedodržuje a dokonce mu je jedno, jestli je to ženská nebo chlap, takže... To už bych nechal, to je bulvár trošku. To je bulvár, to jsem četl, že jo. Ano, já taky to, ale to říkám, to bych řekl, že to bylo ještě to nejmenší ve srovnání s tím, co jsme tady jmenovali, říkaj, jako, protože to... Ale on není sám, kdo dělal profesora bez toho, aby měl vzdělání. Pamatujete se na rektora knížáka? O něm se tvrdilo, že také nemá na to patřičné vzdělání. To jsem neskoumal, to nevím. Ten už je pryč teda, že jo? Já jsem se dozvěděl tady o tomhletom pánovi a Dan Solis mu dal docela trefnou přezdívku Lhalík. Lhalík, ano, to je tam psal, ano, pan Solis, ano. Takže tak takhle to... Sedím. Ale říkám, kdyby ten člověk aspoň někde jako pořád nemoralizoval nebo nekádroval, tak jako člověk, kdyby měl to, tak se drží nějak stranou a nebude takhle... No tak on dostal několikrát, myslím, že dvakrát dostal Tapertonovu cenu. Jo. To je cena, která se vydává největším rozvracečům státních útvarů, kteří rozhádávají lidi. Je to spojeno s poměrně vysokými penězi, velkými. No a tak, že pan Halík to tam takhle pitlikuje, ale řekl bych podle ohlasu čtenářů, když se o tom píše někde, takže to je jeden, vedle pana Kalouska, jeden z nejvíc nenáviděných lidí v České republice, ale on si o sobě myslí, že snad je filantrop, nebo nevím. To tak bývá. A každopádně, říkám, tenhle ten článek teďka je vlastně v aktuální šíři, ale já budu určitě, ještě mám jiné informace a to ještě budu vlastně připravovat, tam si ještě mnohem zajímavější věci v souvislosti s tímhle tím. S těma evropskýma. Ne, s panem Halíkem. Panem Halíkem. Tak to by mě taky zajímalo, protože to je člověk, který, no opravdu, Sonja třeba mu říká podle jeho fyziognomie, že to je stělesněný antikrist. To je každý posoudí sám, ale no. je to hrozné. Tak. Máte tam ještě jednu takovou záležitost. Jenom upozorňuji, že pan Vidlák teď vydává právě nové číslo šifry, že si to můžete najít i na internetu, že jo? To vyšlo už před několika dny, ale je teďka vlastně aktuální. Aktuální. Kateřinový. Takže tam určitě se na to mrkněte na náš, že tam je zase spousta zajímavých článků. Zase jsem popsal 68 stran samými zajímavostmi a příběhy a chtěl bych ještě vlastně tady teďka zmínit, co jsme si říkali, že by bylo zajímavé. Ano. A zmínit ještě vlastně seminář, který se konal ve sněmovně. O tom jsem samozřejmě tam taky píšu. Ve sněmovně se konal 10. září. Jmenoval se Svoboda slova a právo občana na pravdu, což je samozřejmě důležité z hlediska toho, co my tady děláme a o co se snažíme. Jinak jenom pro upozornění, organizátor byl pan Jiří Kobza, poslanec SPD, a byl to už druhý seminář. Ten první seminář byl o svobodě slova. A já pro vás, vážení posluchači, mám z obou těch seminářů doslovné písemné přepisy těch vystoupení jednotlivých řečníků, takže je budu postupně zařazovat do našeho vysílání, protože se domnívám, že to stojí za to. Pan Petr Žantovský byl jeden z těch, který jako obvykle mediální partner, odborník hovořil o televizi a já bych pane Vidláku prosil, aby se to osvětlil. Já jsem právě to potom probíral, vlastně mám tam rubriku, kde s Petrem Žantovským právě hodně řešíme média a vůbec se snažíme trošku osvětlovat ty principy toho, jak ty zprávy vznikají, jak složité je někdy se v tom vyznat a jak sofistikované manipulativní metody ta média dokáží používat. A tam
vlastně by bylo dobré upozornit na tom semináři, že tam Václav Klaus mladší, on tam navrhl právě zákon, který by zakazoval cenzuru na sociálních sítích. Ano. S tím, že samozřejmě jemu pak hned smazali nebo zablokovali na chvíli profil. Vždycky, když něco řekne, tak z toho je velké halo. Ale ty různý mediální odborníci, které používá ten mainstream, tak potom přispěchali, že ten Klaus je zase úplně mimo, že Facebook je soukromá organizace a že nedodržuje žádné evropské a jiné zákony, že si může dělat, co chce, když je soukromý. Ale to samozřejmě není pravda, protože, jak víme, tak v Německu vznikl nový zákon, kterým se Facebook musí řídit, protože by dostal pokuty v řádech milionů eur. Takže on Facebook cenzurovat nikdy nechtěl. Facebook se o to nestaral. Facebook se staral o vydělávání peněz, o svůj biznis a rozhodně to neřešil. Řešit to začal až ve chvíli, kdy si Angela Merkelová pozvala Marka Zuckerberga na kobereček a začala vlastně ta Evropská unie vyvíjet nátlak na to, aby se teda mazaly ty závadné příspěvky, jinými slovy, ty, které by pomohly lidem lépe osvětlit to, co se v jejich zemích děje. Hlavně v tom Německu, protože tam vždycky to bylo kvůli Facebooku. Například o těch událostech tehdejší v Kolíně nad Rýnem, jak tam na Silvestra obtěžovali ženy, tak o tom mainstream zpočátku vůbec neinformoval, začal o tom informovat až ve chvíli, kdy se to šířilo přes sociální sítě a přes nějaké regionální média, tak oni se pak museli omlouvat, že teda jako o tom... Jenom doplněk. Já teď jsem dnes začal číst, pane Vidláku, knihu, skvělou knihu sociologa Petra Hampla, který byl jeden z těch, který tam byl na tom semináři taky. A on tam uvádí, že od té doby, co Merkelová pohrozila ohromnými, opravdu likvidačními pokutami Zuckerbergovi, že i takové bohatá firma by to zkrátku by jí to položilo, tak Facebook od té doby smazal 288 tisíc účtů. Jo, a najal tisíce a tisíce zaměstnanců, kteří to promazávají. Promazávají. To stejně dělat potom nějaký roboti, až to na to najedou. Ale tam ten argument, jakože teda soukromí, že si může mazat, co chce, tak právě Petr Žantovský k tomu řekl velmi důležitou věc. Ano. Že když se Facebook rozjížděl, tak lákal na službu, že u nich mohou lidi diskutovat a komunikovat. A na to ty lidi získali. A na tyto lidi, z nich mnohé libovolně mažou, teď získávají reklamu. V tom je to zločinecké. Nabrali miliony lidí, kteří netuší, že jim půlku věcí Facebook nezobrazuje. Jo? A to je ten podvod vlastně, nebo to, že pokud by prostě na začátku to bylo tak, že oni řeknou, jako smíte tady to a budete říkat jenom to, s čím my souhlasíme, nebo tak dobře, tak se můžu rozhodnout, že tam nepůjdu, ale pokud tam jdu, a oni se pak chlubí tím, že tam mají, já nevím, kolik miliard lidí a pak tam vlastně prodávají ten obsah a obchodují s těma datama, já nevím, co všechno, no tak přece nemůžou pak jako rozhodovat za mě, co tam uvidím a co ne. To je stejný, jako když Bakala mazal ty maily, že jo? Ano, a pokračuje v tom. Pokračuje v tom. To pokračuje v tom. Já bych ještě jenom dodal, ono to funguje tak, s tou reklamou, že čím větší počet těch uživatelů toho Facebooku, tím větší čtenost a tím jsou samozřejmě ty reklamní agentury jsou ochotní tam dávat víc a víc reklam a za to platit velké peníze. Tam na to vidí. A to je právě ten podvod, že i když se tam něco nezobrazuje a neozobrazuje se tam toho stále víc, tady na našem českém Facebooku, který samozřejmě tady jsou administrátoři Češi, tak tam je to běžná věc, že tam píšou lidi a tak jsem dostal na týden, na 10 dní ban. Já vám řeknu jenom, co mě tam zabanovali na celý týden, když jsem napsal při jedné informaci, co se dělo v západní Evropě, konkrétně teda v Německu, tak jsem napsal jenom větu, že jsem zvědavý, která první země západní Evropy bude prohlášena za chalífát.
A pravděpodobně to slovo chalífát ve spojení se západní slovo, Evropou bylo důvod tom, že mi potom oznámili, že jsem pro nevhodnost na týden nebo na nějaký čas zablokován. Jenom za slovo chalífát. To je nevhodné, že to je nevhodné chalífát. Slovo, přesně tak. Ale přitom je to pravda, protože třeba belgičtí, švédští, muslimové, když už tak můžu říct, tak už o tom nahlas křičí, že chtějí svůj chalífát tam, že chtějí svůj vládu tam. Ještě jestli můžu k tomu semináři. Ano. On měl velmi zajímavý ohlas, chytla se toho mainstreamová média, pan Šídlo a Honzek a tito prominentní žurnalisté, kteří vlastně to začali hned různě napadat a zesměšňovat, aniž by tam vůbec byli, že jako přece tady je svoboda, každý si může říkat, co chce a bla, bla, bla. Jenomže my v tom článku vlastně s Petrem Žantovským říkáme, ono to má přednášky na Vysoké škole ekonomické o cenzuře a on mě upozornil, je to pravda, že ta cenzura, která je dneska, ona se trošku liší od těch dřív, ale že to není nic nového, že cenzura tady v podstatě byla i v době, kdy, o kterých si myslíme, že byly svobodné, to znamená za první republiky. Jenom vypadala trošku jinak. První cenzura teda byla už někdy po roce 1550, už 100 let po zavedení knihtiskou, protože pak hrozilo, že se budou šířit nějaké špatné myšlenky. To je, říkám, jenom ty kulisy se mění, jinak je to pořád stejné. A že jo, církev vydala seznam zakázaných knih, a tam byli kacíři typu Galilea, Tycha de Brahe, Goethe tam taky byl. A ten seznam byl oficiálně zrušen až v roce 1966. To mě velmi překvapilo, to je zajímavá informace. Ale pan Žantovský říká, že existují tři základní druhy cenzury. Předběžná, ta byla za Rakouska, Uherska a za první republiky. Ale to znamenalo, že vlastně, když vyšly noviny, tak v nich normálně byly třeba zabílené nebo začerněné sloupce. Ano. Znamená Karel Havlíček byl v ráži, něco napsal, tak a on mu řekl, no tak, to je moc. Tak to tam prostě zabarvili a člověk věděl, že teda asi něco teda tam, ale bylo to, řekněme, přiznané. Ale nezakázali Havlíčka, on byl poslanec, tak příště, když teda třeba to nepřehnal a nebyl tak ostrý, tak mu to tam zase nechali. Takže oni nemazali primárně, jako nebo necenzurovali ty lidi. To mluvíte o tom, když se do Národních listů. Ano, ano. On si potom založil svoje noviny, vlastní noviny, velice úspěšné. A ty mu, ale pane Vidláku, potom ta CK soudní moc zakázala vydávat. Jo, to bylo až později. To bylo později, když odešel do toho německého dnešního Havlíčkova Brodu. Takže to byla ta cenzura ještě za Rakouska a Uherska a bylo to ještě před tím revolučním rokem 1848. Jo. Potom za komunistů tam byla následná cenzura. Tam prostě pak měli problémy, že jo, ty lidi, tam někdo dělal průšvih, tak už si neškrtl. Neškrtá, no. Nebo vy jako zodpovědná osoba, jako šéfredaktor, tak to šlo prostě za vámi. No a nebo se vydávalo zákazy publikační činnosti. Nebo tak, na celém území Československé socialistické republiky, to jsem zažil. Je to tak. No a ta dnešní doba, ta takzvaně svobodná, tak je unikátní v tom, že když se tváří jako ta nejdemokratičtější a nejvolnější v historii, tak nejen, že praktikuje oba tyto druhy cenzury, ale ještě k tomu přidává třetí. A to je ekonomický. To znamená, tyhleti Jandové a jiní vlastně bojí proti tomu, aby třeba firmy inzerovaly vlastně na těch jiných médiích. Takže to máme tři druhé cenzury, protože ta předběžná, následná, to jako tady se kádro lidí do televize se nesmí. Autocenzura. To je sakra. Ta byla vždycky, ale to je sakra nebezpečná věc, protože si vemte, kolik těch lidí, když se s nima bavíte, těch publicistů, tak kolik jich píše, a mám osobní zkušenost, kolik jich píše tak, aby to vyhovovalo establishmentu, aby to vyhovovalo tomu trendu, tomu mainstreamu. A když se s nimi soukromě bavíte, tak oni řeknou, no ale vy máte tam pravdu na tom vašem rádiu. Jenomže se to nenosí. No jasně. A je to zakázané. Takže to je ta autocenzura právě. A to svědčí o
o tom, že ty lidé, no, když se zeptám, no tak tam nepíšte. No z čeho zaplatím hypotéku, z čeho užijím rodinu? Autocenzura je velmi, velmi silná cenzurní záležitost. Pak je tu ještě ekonomicky, v podstatě ekonomicky, řekl bych, propojená. A dál? A pak je tu ještě jedna, a sice do České televize, do Českého rozhlasu prostě nesmějí lidi s jinými názory než těmi povolenými, tam mají prostě oficiálně... Je tam zvali. Jo? Teď někdy? Ano, před volbami. Fakt? Zvali mě do Českého rozhlasu Radiožurnálu a já jsem na to ani nereagoval, protože mi tam v té pozvánce napsali, psali mi dvakrát nebo třikrát, potom to psali i na další maily Svobodného rádia, ale bylo tam napsáno, že tam budou položeny tři otázky a že to potom bude sestříhané. Takže jsem na to vůbec nereagoval, protože na to, aby mě tam manipulovali a sestříhali něco jiného, tak to se mě jsem zvědavej. To samé mě zvala paní Jilková, tam jsem taky nešel, protože nemám rád, když se skáče do řeči. Takže jsem tam taky nešel, ale zvali mě tam. Jasně, ale jako víte, že ale ten výběr hostů jasný, je velmi tendenční, že vlastně některý tam nesmí překročit ani prach. Ano, přesně tak. Ale vás tam třeba zvali z nějaký důvodu, že jste třeba zastupitel, že tam ještě nevíme, jaký byl vlastně ještě účel, že jo, co chtěl. No já jsem byl, já jsem byl lídr kandidátky SPD Brandejse nad Labem, a to, ale to je jenom takovou perličku, když se předtím, my jsme neuspěli teda, vůbec. Chybělo nám pár hlasů, my jsme měli 4,64 nebo 4,74%, nedostali jsme se tam, já jsem rád, tak osobně jsem rád, co se týče, já jsem tam jako nestraník, já jsem v žádný straně nejsem, ale osobně jsem rád, že po 16 letech už jsem toho měl plný zuby, chtěl jsem jenom pomoct. Bohužel tam je to bašta ODS, takže a dokonce tam překvapivě ne, ale uspěli tam hodně, tam uspěli Piráti. To je strana, která je placená Sorošem, která je placená Saudy a ti lidé si to neuvědomují. Ti lidé si neuvědomují, co tady říkají ti Piráti a volí je, protože si myslí, že jsou to nějaké rebelové. No rebelové. To nejsou. Když namazali ty maily, tak oni to ještě podpořili. Podpořili, no. Takže tohle to je to. Ale chci tam právě moderovat tu jednu ten předvolební meeting pan Šídlo. A tak se nám představoval a já jsem se mu taky představil. A on mi na to řekl, pane Kapale, já vás znám, já vás poslouchám. Takže oni nás poslouchají. Aha. Tak to jsem odbočil. A teď bychom se tedy měli vrátit ještě k tomu, k té problematice těch neziskovek. Pane Vidláku, zmapoval jste někdy, kolik nejdůležitějších těch, já tomu říkám cizí agenti, neziskovek placených zvenčí, kolik jich tady máme? Nevím přesně. Já jsem to taky nikdy nedělal a někdy si na to budu muset sednout, protože to bude asi velké množství těch neziskovek. Zeptám se vás, když jste se zajímal o tom, o tu neziskovku Člověk tísní, kromě Halíka, kdo tam ještě je? To byly ty evropské hodnoty. Já, evropské hodnoty. No právě je tam ten Šimon Pánek z Člověka v tísni. Takže tam je to tady ten je propojený. To je propojený. Pak je tam třeba Martince Putna, to jsou hodnoty jako hrom. No, samozřejmě pan prezident ho odmítl jmenovat profesorem. No a to takhle z těch známých. Pak tam byl, ten už teda odstoupil, nevím proč asi to na něj bylo moc, a to je Petr Kolář, ten bývalý velvyslanec ve Spojených státech, ano. V Rusku, ano, ano. Takže takové to Rouček. Tak, ano. Libor Rouček, ano. Z ČSSD. Europoslanec. On už tam není. No, nebo bývalý europoslanec. Zeptám se vás ještě na jednu věc, která by mě v souvislosti s těma neziskovkami zajímala. Myslíte si, že by se mohl prosadit
v současném parlamentu zákon podobný, jaký mají ve Spojených státech od roku 1938, FARA se jmenuje ten zákon, nebo jaký v roce 2015 přijala Ruská federace. Maďaři taky? Ne, Izrael. Aha. Izrael. A Maďaři mají speciální. Ty mají speciální. A je to zákon, kde všechny neziskovky, které dostávají peníze ze zahraničí, musí být uváděny na veškerých materiálech jako cizí agent. A myslíte si, že by se to v tom našem parlamentu dalo prosadit? Jako jenom to, že by byly tak označení, nebo že by se to nějak omezilo? Kdyby byly jenom označení, protože umíte si představit, že by někdo věřil pornoherci Jandovi, kdyby tam museli být evropské hodnoty cizí agent? Já myslím, že jo, až by se na to nikdo nekoukal, oni by to v televizi stejně neřekli. No. Ale nevím, jo. To by právě ten zákon to musí říkat. Jo, takhle. No, protože jestliže to je veřejně prezentovaný, tak to bez toho nejde, to jsou potom pokuty. Já myslím, že to v Čechách nemůže být, až to by zkrachovala půlka Prahy. To je přesně. To máte pravdu. Co říkáte na to, že tady máme například cikánské ty neziskovky třeba Romea, kteří tam vyloženě je to rasismus na ruby. A tak to je to stejné jako ve Spojených státech a v celé Evropě. To jsou ty genderové organizace, které teď aktivně se perou za tu Istanbulskou úmluvu, za tyhle možné projekty. Takže ono, to jsou ty, které vlastně dostávají peníze za to, že prosazují tu ideologii, řekněme... No já tomu říkám zničení evropské civilizace. No, tu neoliberální agendu. A ono, že i na Slovensku, jak byla ta aféra, když byl zavražděn ten novinář Jan Kuciak, ano. Tak pak jak šli po Ficovi, tak on tam vytáhl toho Soroše, že se s ním scházel prezident Kiska a tak dále. A on tam řekl, že ano, že se sešli a že právě probírali tuhle tu romskou problematiku, že on v tom pomáhá, on to financuje vlastně. Ano, to je jasné. A to, takže to tam vlastně zaznělo takhle. A pak v této souvislosti mě ještě, no nevím, jestli pobavil, ale zaujal spíš výrok novináře Martina Šimečky, který teď působí v deníku N. Ale neznám. To je ten slovenský deník právě sorošovský, co jo, se oddělil. Jo, na Slovensku. Na Slovensku, ale on byl několik let byl šéfredaktorem týdeníku Respekt v Česku. Jo. Tak on někde debatoval, nebo byl na nějaké diskuzi v nějakém kulturáku a tam se ho nějaký host zeptal právě na George Soroše a on tam pro mě překvapivě řekl, že je to jeho přítel, a že nebýt jeho peněz, Sorošovi, tak by Slováci nikdy nesvrhli Mečiar. On to tam takhle normálně řekl, jako byl na to hry, mě to teda velmi překvapilo, že se tím ještě takhle veřejně přizná. Že vlastně nějaký cizí občan vlastně ovlivňuje politiku suverénně způsobem, že vlastně ty jeho peníze vlastně přispěly ke svržení Mečiara. Teda tady nejde o Mečiara, tady jde o princip. Že? Ano, takže to jde o princip. A ty svrhli třeba tak jo, teď se to hodilo, teď se mne to, ale když se podíváme do Kyjeva a do různých míst jiných, vlastně tak někde stačí. 5 miliard dolarů a padne vláda. Někde to jde bez krve, někde ne. No tak podívejte se, co je za penězí, co to je za peníze, které jsou zatím pěti nebo pěti a půl nebo šestiletým honem na prezidenta Miloše Zemana. Ty demonstrace, to jsou profesionální demonstranti, kteří ani česky neuměli a demonstrovali jak na Slovensku, tak tady proti tomu. Tak to, ale co by mě zajímal váš názor? Co říkáte na zaprvé na projev pana profesora Monsignora Pidhy v chrámu svatého Víta a co říkáte na trestní oznámení českého ženského lobby? Jsme u toho. Co má nějaká česká ženská lobby? Jako proč?
proč by zrovna měla prodávat trestní oznámení? Jako, že tam šířil poplašnou zprávu. Jak to můžou vědět? No, protože oni to tam tak nevidějí v té istanbulské smlouvě. Já to tam taky vidím, jako to říkám. No, já to tam taky vidím, ale kdybych to tam neviděl, tak přece kvůli tomu nebudu podávat trestní oznámení na někoho, kdo to tam vidí. A teďka máme totiž v naším právním, nebo v ústavě řečeno, a je to i v listině práv a svobod, že člověk nesmí být trestán za projevení svých názorů, svých myšlenek a postojů, pokud nevedou ke genocidě národ nebo rasy, náboženství a tak dále, pokud nevedou k vyvolávání nenávisti a tak dále. A tady se podá trestní oznámení, to ženské lobby, české, na pana profesora Piťhu, jenom za to, že on řekl svůj názor v kázání. Vždyť to je přece neskutečné, co se tady děje. No, já jsem toho názoru, že jako pokud on káže v kostele, tak si může kázat, co chce, buď tam ty lidi budou chodit, nebo nebudou chodit. On tam nikoho, jako on tam nikoho zabít nechtěl, nebo jako právě teď na to máme zákon. To právě jsme v tom článku, to píšem v šifře, že tady normálně je ten paragraf na to, že se tady prostě nesmí šířit nenávist. Šířit nenávist. Tady máme všechny tyhle ty paragrafy, ale tady nejde o to, řekněme, porušování. Tady jde prostě o to zastavit určitý druh nebezpečných názorů, které podrývají to, o co se snaží ty nadnárodní kruhy a ti globalisté. Takže jako tady my bychom mohli, pokud by někdo porušoval zákon, že by vyzýval k nějakému zabíjení, nebo to tak na to paragrafy máme, a to ostatní je jenom cenzura. Přesně tak. A představte si, že tam je v tom to české ženské lobby združuje, říkala Soňa, to zjišťovala, Sigmundová, a říkala, tam je 30 různých ženských organizací, třeba Helsinský výbor, nějaké fondy norské a tadyhle ty věci. A oni, je tam třeba prezidentka, tam je toho Helsinského výboru, je bývalá neúspěšná kandidátka na prezidenta a bývalá herečka Táňa Fischerová. Já bych nikdy nevěřil, že tato dáma, který jsem si vždycky docela vážil, takže tato dáma se podepíše pod takové svinstvo. Z něčeho žít musí. No, z něčeho žít musí, ale já nevím, jako proč. To by bylo ospravedlnění. Buď tomu nerozumí, buď je naivní, nebo má nějaký... Nebo tak zblblá, nebo má nějaký jiný zájmy. To nevím, ale tam primárně jde o to, že vlastně my už máme nějakou zkušenost s tím, co Evropská unie prosazuje v těch posledních letech. Takže samozřejmě ono to tam explicitně není, to, co, o čem mluvil profesor Piťha. Ale není to tam tak, aby to tam každý viděl. Je to tam skrytě. Musí člověk umět číst mezi řádky. To znamená, oni, když to čtu slovo od slova a nevěděl bych, co je Evropská unie, a teď bych to četl, přiletěl bych z Marsu, tak bych si řekl, jo, to je, tak bych si mohl říct, to je fajn, tady někdo chce chránit ženy, ono se jim tady asi hodně ubližuje, a tak, jako říkám, mohl bych být úplně tak, blbej a úplně naivní, ale tak bych si myslel, že to třeba může být, ale pakliže víme, že nikdy není důležité to konkrétní, o čem se mluví, ale vždycky, co je zatím, to znamená, tady, když se prosazuje někde demokracie, tak taky vím, že tam budou padat bomby. Že nejde o to prosadit tam demokracie, ale že jde o to někoho nám. Takže vždycky je důležité jako číst prostě mezi těmi řádky. Ono to tam je napsané úplně jasně, tam vzadu. Ze začátku to je proti, ano, ze to už nikdo nedečte, přesně tak, ale proti ženskému násilí, dětskému násilí a tak dále, to proti tomu nikdo, ale to máme na to zákony už tady. A tam se potom ale píše, že se při Evropské komisi vytvoří skupina Grevio, která bude zakládat neziskové organizace v jednotlivých členských státech, které ratifikují Istanbulskou úmluvu, a ty potom budou dohlížet na problémové rodiny a budou moci vstupovat do bytů, no,
a budou moci odebírat děti. Že je to jako asi... A to bylo vzadu. Aha, takže je to stejný jako ta skvělá... Přesně, tam se taky přece pečovalo o děti, taky šlo o jejich blaho. Ale bylo to tak napsané a tak ty pravomoci posazené, že vidíme, co z toho vzniklo. Z toho, a tady to riziko je naprosto legitimní, že na to někdo poukázal a katolik mohl to udělat takhle, protože kdyby tam říkal jenom, no možná, tak tady to prostě on to pojmenoval, řekněme, tak trefně, nebo tu vizi, co by mohlo nastat. Nastat tak, přesně tak. Že víme, jak se tady dělají tam... věci salámovými metodami. A on to tam tak řekl a evidentně to vystihl dobře, protože ten křik kolem přesně toho tak. Na to ukazuje, že trefil tu podstatu. A mě potěšilo, a to se vás ptám, co říkáte tomu, že ho podpořil i kardinál Duka, pana Piďu. Já jsem to tak trošku čekal, protože sleduju samozřejmě kardinál Duku, když jsem s ním loni dělal rozhovor před Vánoci. Já právě vím, že jste s ním dělal. Tak jako já tak trochu by mě překvapilo, kdyby to neudělal, protože on tu odvahu už projevil několikrát jít proti tomu proudu. Mainstreamu, proti tomu proudu, takže on vlastně, i když za to byl mediálně byt, tak udělal to již několikrát a tentokrát to udělal taky. Takže a nebyl sám. Myslím si, že teď dělal na DVTV rozhovor Martin Veselovský s, já nevím tu funkci, ale byl to nějaký kněz, jmenuje se Balík a je to pražský kněz a ten tam velice dobře argumentoval taky, takže myslím si, že tam to bude mít to kázání silnou podporu v té katolické církvi. Samozřejmě jako nejvíc byl slyšet Halík, který to sepsul a ano, to, ano. Ten má takovou moc, že hold. Ten je všude. Hold je všude, tak s tím se ještě nějakou dobu, než ho třeba odvolají, tak se budeme muset s tím nějak vyrovnat. Ale říkám, kardinál Duka samozřejmě to podpořil, tak zase teď bude za to taky kritizovat. Na druhou stranu mě překvapil kardinál Duka, když jsme se mu zmínili. On vystoupil ze svazu bojovníků proti za svobodu, on se to bylo protifašistický, takže za svobodu. A jako důvod uvedl, že poslanec za KSČM Zdeněk Ondráček dostal od tohoto svazu nějaké ocenění za to, že ze svých vlastních peněz v podstatě zachránil a renovoval nějaké památníky, které se vůbec ty obce o ně nestarali, především padlým za druhé světové války. A kvůli tomu, že tento oni mu říkají mlátička, i když není prokázaný, že by někdy někoho mlátil, tak to zase s tím vyjel ten falešný hráč, nebo ten, jak se jmenuje, Horáček, tak na protest proti tomu, že ocenili právě pana Ondráčka, ten svaz bojovníků za svobodu, nebo jak se to jmenuje teďka, tak vystoupil z toho svazu. A to se mi, jako zase jsem byl zaražen, já nejsem vůbec příznivec KSČM, naopak teď do nich šiju, ale jestliže on ze svých vlastních prostředků nechá opravit památníky padlých z druhé světové války, no tak to je přece čin, který je hodný úcty. Jenomže on asi neopravoval ty památníky těch německých padlých vojáků, ale těch sovětských. Nevím, a já nevím ty důvody, nebo proč to kardinál udělal nebo neudělal. Odůvodnil to tímto, že to dostal, Ondráček. Ano. Možná jako má asi velkou citlivost vůbec na komunisty, protože jak seděl ve vězení a jak byl vlastně persekuován, tak on možná má nějaký osobní, jistě, je to větší osobní citlivost jakoby na to třeba, aby v symboliku třeba té organizace, že ten bojovníku za svobodu, že dostal to komunist, nevím. Tak ona vůbec, ta organizace teď, co je taková divná. Divná je, protože tady třeba kladenské ženy, které tady mají organizaci z Lidické, ne kladenské, Lidické ženy z toho vystoupily, protože se do čela té organizace tady na Kladně zamontovala paní Bobošíková, která někde furt musí se necpat a dělá tam strašné věci, takže třeba Lidické ženy
z té organizace taky vystoupil. To už je politika, tam člověk pak neví, jaké jsou ty zákulisní věci, to pak člověk může jenom odhadovat a asi neví, jako když nemá ty informace všechny. Tak... Já nevím. Takže, dámy a pánové, máme 20. hodinu, my si teď s panem Vidlákem dáme 4 hodinky přestávku, pustíme si tady nějakou muziku a potom budu, já si ho nepamatuju nikdy, ten telefon, 731 727 756, můžete přímo do vysílání volat, ale až od 8:45, a nebo psát SMSky s dotazy na pana Vidláka nebo připomínkami. Takže my si teď pustíme do 8:45 nějakou tu hudbu a potom se zase uslyšíme. Je mi líto, že jsem musel vypnout Jarka Nohavicu, na kterého se 12. listopadu půjdu podívat. Mám lístky, máme lístky na Jarka, bude tady u nás vystupovat nakladně. A jenom připomínám, co říkáte tomu pane Vidláku, že ho vyznamenal Vladimír Putin za přínos přátelství mezi národy. A strhla se proti němu ohromná nevole sluníčkářů. Tak co na to říkáte? No, vůbec na Jarka Nohavicu. No tak toho samozřejmě mám rád, protože jednak je skvělý písničkář. To je básník, ano. To je fakt, to je poezie. Ano. Jo, opravdu, to je fakt pohlazení a tak s tím jsem vyrůstal, že jo, s těma jeho písničkama. Tak po této stránce to je fenomenální, no a ještě k tomu není blbej, že jo. Což jako není pozor a prostě má rozum, nebo říká, co si myslí, i když za to schytává samozřejmě kritiku z toho, ale tak jako on už si z toho nemusí nic dělat. Ne, on na ní není fose, on si to dělá všechno sám. On si to všechno dělá sám. Je skvělej. Je svobodný. Za prvé, který další zpěvák dva dny po sobě vyprodal O2 arénu? Já jsem nevím. A myslím, že by vyprodali po třetí. Já si to myslím taky. Takže... No, takže samozřejmě jako je to super, ale to tímhle jako trošku si naběh. Nebo jako, no ne, no, no to nemohl. Nebo to nemohl, ale že tím jako samozřejmě asi to schytá ještě. No. No on už dostal před časem vyznamenání k 28. říjnu od prezidenta Zemana. To taky asi schytá. A předtím dostal zase z ruské strany, z ruské ambasády, ocenění Zlatý lukostřelec za přínos pro mezinárodní jako kultuře. Takže takhle. Tak on asi to dostal za to, že není jako fanaticky proruský jako většina těch umělců, ale že on tam má i písničky o Rusku, takže to je asi nějak... Tady to nepatří, ta SMS-ka k tomu dnešnímu pořadu, to je, nevím, asi ke včerejšímu ještě. Ještě potěšilo vlastně, jak ta Ester Ledecká, já o ní mám teďka taky článek o tom zákulisí vrcholového sportu, no, tam byli ty, jaký nechtěli nechat závodit, že do toho sypal tatík a když jednou vyhrála, tak se na to ten svaz, který jí předtím nepomohl, tak se na to nalepil. Takže teďka mám taky vlastně to, co se děje v tom sportu, v zákulisí, mám taky v té nový šifře, ale ta Ester Ledecká teď vlastně dostane vyznamenání od prezidenta. A to taky se teďka řešilo, to mě fascinuje, jak se to tady všechno postaví. Ona je pryč. Takže oni psali zase ty zaváděcí titulky, že si nepřevezme vyznamenání, no protože někde závodí, že jo. Ale řekla, a to, jako je, já nevím, 22 nebo 23. No, 22, a ona řekla, jo, tak u nás v rodině třeba není jako ten prezident zrovna moc populární, ale já to chápu tak, že mě navrhli občané České republiky a pro mě je to čest, takže samozřejmě jako přijmu, akorát si to nemůže převzít, protože jsem pryč. A což myslím, že takhle by k tomu měl vlastně přistupovat úplně každý bez ohledu na to, jaký má politické preference. Kdyby to bylo prostě obráceně, tak jako myslím, že projevila fakt inteligenci, že jako rozlišila, že nejde o to, kdo je prezident, ale o to, že to fakt dostala za to, že se dokázala. Povedl ten fenomenální úspěch. To jo, ale na druhou stranu, pane Vidláku, ona tam taky napsala, že zvažovali v rodině, jestli ji přijíme. No jasně, protože ta děti jo, ale to je přece skvělý, že ta holka jako nepodle, protože já myslím, že tatík je na nějaký jiný straně,
Takže to tam samozřejmě řešili a jako ty sportovci jaky vzkazovali, že nicméně to nemá, ale ona si prostě dělá, jako ona to dělá po svém, tak řekla ne, já to cítím takhle a je to. I když se mýlila, protože to vyznamenání je čistě jenom na vůli prezidenta republiky, protože to udává on. Ale on vyslyšel v podstatě ten postoj těch lidí, protože ten národ... Myslím, že také to myslela. Ten národ jí tvrdil. Ale jak je to prostě vyhrocený, že dneska, dneska je to černý nebo bílý, tak prostě je to fakt zvláštní. Tady nám píše Robert Skladna. Dobrý den, kompletní svazky STB mají ruské a americké tajné služby. Proto některé veřejné osobnosti jako Halík se chovají, jak se chovají. Asi to je možný, protože kdyby se to zveřejnilo, ale Halík to musel být velký kápouník. Já jsem v minulým čísle šifry dělal rozhovor s Jaroslavem Baštou, nebo článek jsem psal o panu Baštovi a my jsme se o tom na tom bavili, protože on byl v těch lustračních komisích, on do toho viděl, tak on to říkal, že vlastně ti všichni, co si myslí, že se to spálilo a že ty svazky neexistují, tak se pletou, protože všechno je v Moskvě. Takže tím by se vysvětlovalo spousta věcí. A další SMS-ka. Všimáte si toho, že od chvíle, kdy jsme tyto psychopaty začali nazývat kolaboranty, i on, teda jako Janda, začíná mluvit o kolaborantech, tedy o těch, kteří nejsou na té správné straně ve stylu Emanuela Moravce? Zřejmě se mu svírají půlky a je si toho velice dobře vědom. Většího šaška si americká ambasáda nemohla vybrat. Je to spíše jejich ostura. Nejsou kádry a nebo mezi chytřejšími neseženou. Zdravím, Petr D., tak co tomu říkáte? Jestli, proč ho zrovna vybrali? Protože ta jeho minulost, to je dehonestující. Já myslím, protože je velmi morálně pružný, ohebný a jako on může být jako charakterově jakýkoliv, ale rozhodně není hloupý. Jako, i když tak někdy vypadá. Ale jako není hloupý, myslím, to myslím po stránce těch, řekněme, mechanismů toho, jak se pohybovat vlastně třeba v těch kruzích, nebo jak, jako, že se nezastaví jen tak před něčím. Ano, to... Takže schopný je, ale všeho. Ano, je schopný všeho. O něm bylo řečeno právě docentem Valenčíkem, co jsem jim malý, že ten jeho známý říká, že to je velice inteligentní kluk, ale tam ta morální hodnota nesouvisí, no, tam, tak nesouvisí s tou inteligencí. On opravdu za prachy udělá všechno, protože... No to už udělal, že? To už udělal, fakt, přesně tak. Já si nedovedu představit, že jsou lidi, kteří mají nějakou morálku, aby za peníze, aby se měli dobře dělali to, co točil on, to je... Podle mého názoru, kdyby to bylo za první republiky, když za první republiky to taky nebylo tak slavné, tak takovýhle lidi byli v podstatě na dně společnosti. Dneska jsou to celebrity. Ten svět opravdu se žene někam špatně, ale pane Vidláku, nesledujete, že něco podobného, ta ztráta morálky byla před první světovou válkou, před druhou světovou válkou. Vzpomeňte, před první světovou válkou byl epok francouzský, před druhou světovou válkou Josephine Baker, striptýzy, Moulin Rouge. Já myslím, že lidi jsou pořád stejný, ale že někdy je to jenom víc vidět, jak se různě ty doby mění, tak to jako různě vyplouvá víc na povrch. Jsou ty vlny, ale jako v principu věřím, že ty lidi jsou pořád stejně nepoučitelný. Že jenom co se jim jako dovolí, jak se třeba utahují o tě, že někde to bublá pod povrchem, pak to vyhřezne. Ne, já myslím na to, že i před tou první světovou válkou se dostávali tak podobní lidé na titulní stránky, psalo se o tom. Před druhou, podívejte se jenom, když v Paříži tancovala Josephine Baker, v podstatě tak ona tancovala v nějakých titěrních plavečkách jakoby na tu dobu, a ti diplomati potom, jak tam tancovala nahá, tak byla na všech titulních stránkách francouzského tisku. To předtím a po té válce taky nebylo. No a teď jsme ve stejné situaci, kdy se z těch rozhodnožek stávají celebrity. Oni se dneska nazývají modelky, ale co to je za modelky?
Vždyť to je něco hrozného a proto mě zajímá váš názor, jestli si nemyslíte, že se zase na nás řítí nějaká takováhle veliká katastrofa, jako byla první a druhá válka. No to před tou stojíme už dlouho a to bez ohledu na, na to, kdo všude běhá na hatej, tak myslím, že to samozřejmě je teď ta reálná hrozba. Mě zaujala vlastně slova ruského prezidenta Putina minulý týden, kdy on obvykle je velmi zdrženlivý v svých výrocích a většinou, když do něj jdou nebo ho provokují, tak on zachovává někomu, nebo respektive neoplácí stejnou mincí, protože to už bychom tady asi si nepovídali, kdyby reagoval na všechny ty věci. A teď přesto vlastně velmi důrazně na jeho poměry řekl, že vlastně ti, co se budou snažit nějaký ten jaderný konflikt, že prostě chcípnou. No jistě, on říkal, že to byla reakce na americký, na americký nápad nebo návrh, že umístí do všech členských států NATO rakety středního krátkého doletu a hlavně, aby zasáhli Moskvu. A on řekl, takže v tom případě by šli do ráje a ty Evropani, ty státy, že by šli do pekla. Jo, že, tak. Že prostě cítnem. Když to dovolíme. Ale to, to jenom svědčí o tom, že ta situace vlastně dlouhodobě je velmi, velmi, velmi vyhrocená, že vlastně stojíme krok od nějakého toho konfliktu. Protože tam se hraje o tu, o, samozřejmě o to, že jedna velmoc pozice ztrácí. Další velmoc je Čína. Ta ekonomická velmoc, Rusko, vojenská, tak ty vlastně posouvají to těžiště směrem na východ. No a ten dosavadní hegemon to samozřejmě nechce dovolit, protože je bankrot nebo předložit tam, když ztratí vlastně právo, nebo když ztratí třeba dolar pozici, on už ji de facto ztratil. On drží tak jako ze zvyku a formálně, tež... protože se nám to dobře přepočítává, ale ty obchody už probíhají v juanech a v dalších měnách, takže tam už se to děje. Jo? Teď jde jenom o to, jestli se to bude dít klidnější formou, nebo se to zase bude řezat. Ale jestli se to bude řezat, tak už to nebude jako za druhé světové velké, za první, ale už to může být velmi rychle. Bude to ano, protože Sergej Lavrov asi před půl rokem nebo před 3/4 rokem prohlásil, že samozřejmě oni nechtějí vyprovokovat druhou světovou, třetí světovou válku, ale jakmile bude Rusko napadené, takže použijou všechny zbraňové systémy k obraně. To znamená, oni mají balistické rakety, které dolítnou do Spojených států a oni si myslí, že se tomu ubrání. Já si myslím, že ty rozumní lidi v těch Spojených státech vědí, že by to byl konec, tak já si myslím, že se snad zase umoudřejí. No, jenomže když ty někteří magoři hrají nebo kopou kolem sebe, tak jako vlastně, když už pak nemají to ztratit, tak jim je to jedno. Je to jedno, přesně. Když skončí oni, tak skončí všichni. Teď jsem četl, to je jenom, než tady přečtu další SMSku, tak jestli jsi taky nečetl, v Antarktidě na nějaké vědecké základně, tam jsou lidi strašně moc izolovaní a strašně moc dlouho a nějaký ten ruský polárník díky ponorkové nemoci pobodal nějakého jiného, nebylo to nic vážného, potom v tom strašlivém mrazu šel 120 km, aby se udal. A já jsem si tak při té četbě tohoto článku, dneska jsem to četl, tak jsem si říkal, oni totiž ti papaláši, kteří chtějí rozpoutat tu jadernou válku, tak oni spoléhají na to, že oni mají vybudované protiatomové bunkry, mají tam zásoby, já nevím, na 50-80 let a když oni by se tam, když by tam byli zavřeni, tak oni by se tam pomlátili navzájem. Teď to je přece, to musí být ponorka jako hrom, to není možné. No to stačí, když si jeden třeba neme hrníčky po sobě a když to dělá půl roku, tam není, no prostě to může být fakt malých herností. No jistě. Jako ono se pak řekne, že jako to, ale člověk ho nemůže soudit, až vůbec neví, jako jaký to jsou nervy. No to já jsem člověk. To nevydržel. Já taky ne. Já asi taky ne. A se mnou nikdo taky ne. Já jsem četl takovou
takovou studii o druhé světové válce, protože se o ní hodně zajímám, jak to fungovalo na německých a jiných ponorkách. A tam ta ponorková nemoc, z toho vznikla ten, ten název, protože tam ty lidi, to bylo strašný. Máme telefon, tak já ho vemu. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapole, zdravím vašeho hosta, posluchač Valenta Pavel. Já bych měl malinkou poznámku. Teď jsem poslouchal Raptor TV, live měl přenos ke svému výročí, že vzniku Československa, kde byl seminář pořádaný institutem Václava Klause. Vystupoval tam i Jiří Weigl. A já jenom kousek z jeho citace, ta se mi moc líbila. On tam říká, historická zkušenost česká je dost pesimistická. My jsme byli vždycky matadoři v tom, jak dávat najevo svoji vlastní nesvornost. Nikdy nebýt schopni se dohodnout, hádat se za každou cenu. A s jakou lehkostí jsme vždycky dokázali do těch svých domácích šarvátek si zatahovat ty síly zvenku a nechat je, aby rozhodovali za nás. Jo? To, toho jsme se nezbavili a Češi byli schopni zúročit svoje postavení, materiální postavení, bohatství země a tak dále. A já jsem si okamžitě vzpomněl litium. Je to takový příklad toho, že se vlastně se necháváme rozkrádat stát a ostatní drancou. On tam zmiňoval, pan Weigl, taky zmínku, že když byl pan Klaus ještě prezident, tak byla podpis té Lisabonské smlouvy, že žádná politická síla ho nepodpořila v tom jeho úsilí, aby hájil ty český zájmy. Nikdo. Jo. Takže jsme to je tohle vstupu do EU. Ano. Když nechtěl podepsat Lisabonskou smlouvu, tak už byl musel. Protože on ji nechtěl. Byl poslední prezident Evropské unie, který ji podepsal. Ano. Ale už bylo koncilium, sestavené lékařské koncilium, které by ho prohlásilo za nepříčetného, zavřeli by ho do Bohnic a tím pádem by ho svrhli jako prezidenta a už tam byl připravený dokonce i někdo jako náhradník, jehož jméno teda nebylo uvedeno. Ale na základě tohoto pan Klaus podepsal jako úplně poslední představitel státu Evropské unie Lisabonskou smlouvu. A pak tam pan Weigl ještě se zmiňuje, no a teď to vidíme sami. Úplně to samé, co se stalo třeba, když jsme dávali moc Habsburkům tenkrát, tak jsme viděli, že první roky slibovali, co všechno, jaký práva budeme mít a pak se to za pár let zapomene a jedou si podle svého. To samé je s Evropskou unií, úplně do puntíku. A ještě v závěru, on tam říkal potom Václav Klaus, k tomu Halíkovu článku v Lidovkách, tak k tomu profesoru Pidhovi, tak tam říká, že označuje za zrůdný a že pohled na světa, jo, dnes to není Heidrich, ale je to Halík. Ano. To je pravda, já bych ještě jenom doplnil, že jako bych jenom ilustroval tu pozici pana Halíka tak, že pan bývalý prezident Klaus si i postěžoval, že mu vlastně nechtěli vůbec ten článek otisknout nějakou dobu. O tom, kdy kritizoval vlastně Halíka. To znamená, to svědčí jako o něčem. Samozřejmě mohl to dát Ivanu Davidovi, ten by mu to tam zveřejnil. On to myslím, že dal do nějakého větší médiu. Ještě jenom v rychlosti, jak jste před hodinou se zmiňovali, že nějaký zákony, že se táhly až do 50. let minulého století, jsem se vzpomněl jenom tak v matně, čarodějnický zákony v Anglii platily ještě ve 20. letech, 1920, a byly zrušeny až hodně pozdě, jo. Takže ono to nevypadá s náma jako s tou inteligencí, nebo jak bych to řekl. Nechoďte, pane Pavle, nechoďte daleko. V roce asi 1850 vyšel v Anglii zákon, že ženy nesmějí chodit bez klobouků, protože by byly zbuzovali pohoršení a ten zákon nebyl nikdy zrušen.
to platí do dneška. A v podstatě se tam psalo jenom, že nebyl dodržován, ale že platí do dneška. A vemte si za jeden z prvních zákonů, který přijal prezident Masaryk, nebo vydal výnosem, prezident Masaryk byl zákaz užívání šlechtických titulů a ten zákon platí do dneška, protože nebyl zrušen. Takže všichni, kdo o Schwarzenbergovi mluvili jako o knížeti, tak riskovali 2 roky vězení podle toho zákona. Takže nic nového pod sluncem. Já ještě, jestli můžu, já jsem četl dneska článek ohledně nějakého městečka v Anglii, Yorkshire, hrabství Yorkshire, že tam mají 4000 obyvatel, z čehož asi 43 jenom 43 obyvatel je bílých, ostatní jsou muslimové. A já se chtěl zeptat teď na protiproudu, tam vyšel zase článek, myslím o jak tam o Wimbledonu, myslím, že to bylo o Wimbledonu a o nějakých těch částích od Londýna, že je to tam strašný na 50%, že jsou tam muslimové. To je reálně, teda papírově, ale že jich je tam mnohem víc. No a jak tam chodí ten, tak zašel do té jedné hospůdky, ta byla, ještě se zachovala, ale byla indická, tam prodávali indický pivo a když tam povídal s tím místním, tak ten mus, jak se to říká, se slzama v očích, říkal, že prostě Anglie spěch ke konci. Tak se chci zeptat pana Vidláka, jak dlouho si myslí, že ještě můžu tenhle ten stav jako udržet. Jo? Děkuju moc krát, mějte se na svém. Dávám bolševikovi rok, maximálně 2. Ano. Podle pana Hampla do roku 25 tady máme spoustu vyhlášených chalifátů v Evropě a v té své knize, já se potom postupem času k tomu dopracuju, tak říká, že snad nejrozumější řešení by bylo ty státy rozdělit vysokým plotem a nechat na jedné straně ty muslimy a na druhé straně ty původní obyvatele. A to není cílem, cílem je to ale nechat. To přesně tak, ale kdyby se chtěli bránit ty. Jenomže ono by to nešlo, to by totiž ta muslimská část, ta by za chvilku neměla co jíst, protože by ani nikdo nepracoval. Ale to by ani nešlo, já myslím, že ono jak třeba byla kritizovaná Merkelová nebo Německo, že vlastně to všechno dovolili, tak ono, když už ta masa byla jakoby na cestě, ono, kdyby se tam začalo, jako kdyby to zavřeli nebo začali střílet, no tak ono by to taky asi nedopadlo úplně dobře. Jinými slovy, jakože teď třeba, teď už se to blbě řeší, asi tak. Tehdy, když to začalo, kdyby se, jak to říká ten italský europoslanec, kdyby se, a ještě dnes by to mělo smysl, kdyby se potopili 3-4 lodě, nechali se ty lidi tam utopit, tak oni by přestali chodit. Ano, ale tím, že to bylo řízený a bylo to řízený, chtěný, přesně tak, ano. Takže se to dělalo úplně. Ale myslím si takhle, chtěl, jako ne, že bych se jí zastával, ale myslím si, že ona v tom nebyla ten hlavní, ona jenom plnila. Ona plnila rozkazy, plnila samozřejmě. A určitě na ní taky něco mají. To víte, že jo. To by snad asi tady dobrovolně nikdo příčetný nedělal. Tady píše, tak Leoš Bucky, dobrý večer, pane Vladimíra, pane Vidláku. Začátek dnešního pořadu se vám velice povedl. Jakub Janda, jakožto bojovník proti dezinformací, tak to byl opravdu skvělý for. Možná ho budu považovat za for roku. Jinak skvělý pořad. S pozdravem a přáním hezkého večera přeje Leoš Bucky a ještě dodává, že by se chtěl zeptat, kam se zašantočila kauza Tomáše Halíka, o kterou se zabývala i policie. Naráz je klid po pěšině. Kterou kauzu myslíte? Já právě taky nevím, o kterou kauzu se jednalo. To se zajímalo, policie. Nevím. Teď jakoby nejsem si jistý. Já taky nevím o tom, o jakou kauzu se jednalo. Nevím o tom, že by byl vyšetřován policií. Tak napiš ještě, pan Bucky. Pane Bucky, když tak napište, o co se jednalo, mě teď nic nenapadá. Další. Dobrý večer, vážení pánové. Pár minut začátku pořadu mi uteklo, tak nevím, za to nezaznělo, ale fakta o pekelníkovi Halíkovi jsou velmi záslužná a chci se proto zeptat, zda nemáte ponětí o tom, jestli byl bolševiky založeném a podporovaném spolku kolaborujících duchovních Pais in Terris, nebo Páče in Terris, takzvaném Pacáku, což byla klika církevních škůdců, udavačů a rozvračečů. Děkuji, Jirka z Pardubic.
To je latinský páče interista. Jo, já vím, že o tom mluvil kardinál Duka a o tomhle tom hnutí, když jsme dělali ten rozhovor, ale když já jako teďka z fleku bych nechtěl taky říkat, nevím, jestli tam byl nebo ne, ale určitě to bude, nebo myslím si, že to bude snadno dohledatelný. Takže to radši to nebudu tady do éteru nějak šířit, jako co si myslím nebo ne, protože bych se mohl splíst. Je to možný, že tam byl, nevím o tom taky. Vím o tom, že to existovalo, tohleto spolek kolaborantů. A jinak pro pana Jirku z Pardubic, jestli pak víte, kdo patřil v těch 50. letech k největším udavačům, kteří práskali na spoluobčany, že nejsou dostatečně komunisticky vyškolení. A celkově? Celkově v zemi. Byli to kněží. Ku podivu to byli kněží. No tak ono, jako když se nad tím zamyslím čistě technicky nebo prakticky, no tak proč byla zavedena zpověď? Když si to vlastně nevím, protože v tom středověku já ohromně rád čtu romány Roberta Merleho, ten historický cyklus Dědictví otců, který vlastně on jakožto profesor na Sorbonně, on jel vyloženě podle těch archivů v muzeích, on to studoval, takže to, ta doba je tam vykreslená, třeba ta bartolomějská noc, vlastně jak se pak ty katolíci pobyli i genoty a tyhle ty vlastně náboženské války, to všechno. Tak tam jsou velice barvitě vykresleny ty kostely nebo ty farnosti, jak to tam jakoby vypadalo. A to ta církev vlastně byla zapletena i v atentátech na Jindřicha IV. A toho předtím Jindřicha. Takže oni vlastně dělali politiku vždycky. Vždycky dělali. A prostě měli nad těmi lidmi obrovskou moc, když vlastně je vystrašili. A teď oni tam vykecali vlastně všechno, co dělali, co udělali, kde zhřešili. No tak jako takový člověk. To je jako, teďka je NSA, že jo, teďka to prostě čtou z SMS, stahují z Facebooku, no a tehdy to sami řekli, protože udělali geniální nástroj na to ovládání, takže si myslím, že jako ono to jenom má tradici. Má to tradici. A já třeba jsem čet taky kněma, taky rád knížky o historii, historické knížky, a čet jsem knížku, který je velmi zajímavý titul. Jmenovalo se to Dějiny prostituce. A představte si, že většinou dostávali povolení stavět ty veřejné domy co nejblíž fár nebo kostelů a v mnoha případech tam byly podzemní tajné chodby. Mimochodem, to jste mi nahrál, pane Kapele, můj strejda z Německa. On studoval, nebo jezdil do školy. To je zajímavé. On se narodil v Plzni, ale po válce, protože byli, že se sudě tak byli odsunuti, jak skončil v Bavorsku. Kousek od německých hranic. A pak se seznámil vlastně s mojí tetou, jak jsme tam začali jezdit. A on mi vyprávěl, že on do školy jezdil asi 80 kilometrů na kole do Regensburgu. A tam on byl na katolickém internátu. Tak mi vyprávěl, že ten farář, že tam našli porno časopisy. Ne? Ale že hlavně měl normálně jako děti s tou služebnou a tak. A že jako se tam teda děli věci, on na to nerad vzpomínal. A že jako to bylo samozřejmě celý dost bizarní. No tak ono, až já mám dojem, že až do 4. století našeho letopočtu, tak ty první katoličtí kněží se mohli ženit normálně. Ale protože šla církvi hned, jak se katolické církvi, hned, jak se dostala k moci, tak šlo o majetky a najednou tam byl problém, protože ty majetky nebyly církve, ale podle dědického práva patřily těm dětem těch kněží. No a tak ten koncil nějakej v tom 4. století to zakázal a vyhlásil celibát právě kvůli tomuhle tomu. No a bylo to úplně běžné, že tam ty kněží dělali to, co dělali,
A my tady, jak se tady bavíme s byzantskými biskupy, tak oba dva studovali v Vatikánu a říkali tady veřejně své zkušenosti, biskup Timotej a biskup Metoděj, říkali své zkušenosti s tím, co se tam dělo. Tam dokonce jeden z těch představitelů, nějaký kardinál, udržoval ten homosexuální vztah s nějakým s tím studentem a druhému studentu se to nelíbilo a ohlásil to tomu nějakému vedoucímu kněžovi. A víte, jak to dopadlo? No, byl vyloučený, ten byl vyhozený ten student, který to ohlásil. Takže něco podobného se tady stalo i na Moravě tomu biskupu Gebauerovi, kdy ten jeden student teologie tam upozorňoval na svinstva, která se tam dějí a on se zasadil za to, že ho bylo to tehdy medializované, docela se o tom často psalo, takže on se zasadil, že ho vyhodili a já teď, když vidím, že někde vystupuje biskup Gebauer, tak si na to vždycky vzpomenu. Mimochodem Zdeněk Izer říkal jeden dobrý vtip, proč mají ti ministranti ulíznutý vlasy dozadu. Takhle. On říkal, tak ten farář vždycky říká, a nikomu to neříkej. Jasný. Já, on je to samozřejmě trošku černý humor. Ale, ano, ale je to špatné. Je to jako fenomén. Je to, ono, samozřejmě kromě těch kněží, kteří to dělají tu práci dobře, kteří vlastně jsou oblíbeným těch lidí, kteří jsou jako fajn, tak samozřejmě asi tohleto prostředí jako by přitahuje vlastně ty lidi, kteří mají nějaký problém sami se sebou a vlastně oni se tam jakoby schovají, jenomže tím, jak je to všechno vlastně nepřiznané, potlačované, tak si myslím, že pro toho člověka jako ohromně těžký vlastně těm svým démonům takhle čelit, nebo vlastně odvolat, ještě když se říká příležitost dělá zloděje, že jo. Takže on je to celý fakt jako, tak jak je to nastavený, jak je to problém. Na Slovensku byl kněz, katolický kněz, který se snažil prosadit zrušení celibátu a oni ho taky vyhodili. A přitom, ale třeba jenom v Německu a vůbec v Itálii se prošvihlo, nebo ve Spojených státech za posledních 40 let tam byly snad 10 tisíce. V Austrálii teďka se řeší. V Austrálii se řeší to také. To se omluvili dokonce vláda, ano, oficiálně. To byly 10 tisíce dětí. 10 tisíce dětí. Systematicky. A ještě, to bych tady zmínil, já jsem dělal v roce 2000, loni vlastně to bylo, loni jsem dělal rozhovor, to bych fakt doporučoval všem přečíst, já si myslím, že jsem ho dával i na web, určitě mrkněte, s protestantským knězem Kevinem Anetem, to je Kanaďan, který odhalil v kanadské Albertě, on tam vlastně nastoupil jako mladý kněz a on tam zjistil, že ti původní obyvatele, vlastně ti indiáni, de facto, že tam se skrývají nějaké velké tajemství. A vlastně odhalil tu genocidu vlastně páchanou na těch obyvatelích, protože oni jak měli tu půdu a to všechno, tak oni vlastně tam vytvořili systém internátních škol, kde v podstatě zbavili rodičovských práv ty rodiče vlastně a děti se staly majetkem v podstatě toho kanadského státu. A oni je tam normálně jakoby vyvražďovali, že jim třeba dávali nakažený deky neštovice a tak dále. Teď se tam děli právě tyhle ty zneužívání, mučení a tohleto. A to je, jak se ten film jmenuje? Kevin Anet. My ho máme přeložený, ten film tam je k vidění vlastně na našem webu. Tam si tam zadejte Kevin Anet na šifře a tam vlastně podívejte na to, přeštěte si ten rozhovor. Jako já, když jsem to četl, jsem si říkal, to není možný. A ptal jsem se ho na to, že Kanada přece má pověst jako tak... No už ne. Nebo měla pověst takového jako slušného státu. No, ale už říkal, že tam to prostě už tam, jenom bylo všechno skryto. Lépe skryto. Ano, ale jinak v současné době už je na čele těch gender a... Jako to bylo fakt šílený, co on tam popisoval, že on to odhalil a samozřejmě ho vykopli.
A ještě oni se zasadili o to, aby on nemohl ani stůj, aby nesehnal celý ty provincii práci. Ano. Takže oni mu vlastně pomohli ti lidi, kterým pomohl on, protože on je vlastně přiměl chodit do toho kostela, oni se mu svěřili vlastně s těma šílenýma věcma, co jim tam prováděli ty učitelé de facto na těch školách. A on to tam prostě říkal, jak po něm šli a to všechno, a teď on udělal, to je zajímavý, on udělal pak nějaký vlastně soudní tribunály, takový jakoby mimo ten oficiální systém, a tam dokonce prostě odhalujou věci, právě to zneužívání, ten obchod s dětma a tak dále, mají velký výsledky, takže to mě na to přivedlo, teď když jste to říkal, to jsou prostě jaký věci, myslím, že kdybychom se dozvěděli o tom pravdu, jak se všichni pozvracíme. Já si myslím, taky je to, je to, je to proti přírodě v podstatě ten celý bát. Mám tady zajímavý dotaz. Dobrý večer, pánové, náhodou jsem na YouTube natrefil na pořad pana Vidláka s panem Baudyšem mladším. Vůbec jsem netušil, že pan Baudyš je na naší straně. Tímto bych chtěl panu Vidlákovi poděkovat. Vřele doporučuji. Děkuji opět za super pořad. Petr z Rousínova. To byl pořad o 11. září. Já jsem vlastně o tom psal velký seriál, ten taky vlastně je normálně na Šifře. Je tam asi 11 velkých článků z pozadí těch útoků, vlastně o tom, co tomu předcházelo. Vlastně předcházelo tomu, to, co dělala vlastně Albrightová a Clinton v Srbsku. Ano. A oni vlastně Usama bin Laden měl srbský pas, teda bosenský pas. Bosenský. A bosenský pas, a vlastně on tam přitáhl vlastně ty vycvičený mujahidy z Afganistánu a ty tam začali vlastně, přidali se k tý UČK. Ano, UČK, ano. A takhle se to vlastně rozdělo a pak ty lidi, co byli v té Bosně, tak byli v centru těch útoků, ale samozřejmě ty útoky, to bylo celé úplně jinak. A já jsem vlastně šel, vlastně normálně jsem to udělal poctivě novinářsky, poslechl jsem si, co říkají konspirátor, protože tehdy já jsem byl úplně mimo, mě bylo, já nevím, já jsem ještě nebyl tak star, tak jsem ještě to nevěděl. A mě to někdy kolem roku 2011 teprve začalo celý docvrkávat, tak já jsem říkal, tak proč oni to takhle říkají. Tak jsem si vlastně přečetl oficiálně, protože celý jsem to probral jako ty fakta. A to, co jsem zjistil, tak mě z toho asi 3 měsíce bylo břicho, protože to bylo fakt příšerný. Nejlepší o tom pořád, že vám skáču, že ti se omlouvám, tak dávali to někde, jestli to bylo na internetu, nebo kde jsem to viděl, Byl to takový seriál pořadu, natočil to senátor Ventura. A ten tam ukazoval i sklady, kde jsou ty přeříznutý a uskladněný ty byli tam i lidi, třeba tam byl tam konstruktér těch výškových baráků, on říkal, že když hoří letadlo, když by tam vrazilo letadlo, takže to ten benzín, že je vytvoří jenom asi 1400 stupňů, když to ty nosníky, že jsou asi na 2200 stupňů a tak dále. Tam je to tam celý, je to tam celý. Vlastně já celý to tam i rozebírám, právě ty různý vlastně lidi, kteří pak byli různě omlčovaní nebo vyhazovaní, ale celou jakoby tu fyziku a takový ty fascinující věci, jakože prostě majitel budov zrovna šel k doktoru, Mossad měl nařízeno volno. A prostě celý to bylo takový, takže jako to myslím, že to je fascinující, že to fakt doporučuju. A s tím Tondou my jsme vlastně to tam nějak při nějaký příležitosti v debatním bodu, tak jsme to tam vlastně rozebírali ty všechny bizáry okolo a to byl fakt jako skvělý pořad. To jsem si už, protože s Tondou on to tak měl, on byl naopak jeden z prvních, kteří takhle odvážně šli, protože dneska už ty informace jsou a já vím tenkrát, jak ho se snažili zesměšňovat v Hyde Parku, kde on tam byl pozvaný, protože to známá osobnost, a on se tam statečně pokusil hájit vlastně tu naši stranu, ale samozřejmě měl to stížené. Česká televize to nepodporuje, ale jako obstál tam velmi slušně. A pak ale mě by zajímalo, je teda na straně... Jo, ten je čistě na naší straně. Proti migraci. Jasně, ten to má všechno srovnaný. Tak to je eventuálně jako potenciální host. On mluví fakt dobře. Jako je fakt chytrej a... A máte na něj spojení? Jo, dlouho jsme se neviděli, on tak někde putuje po Evropě, vím, že někde v Řecku tráví hodně času a tak, ale jako Tonda je dobrý. Já právě jsem o něm taky něco četl, ale nevěděl jsem,
na které je straně, bych tak řekl. Ne, my jsme kamarádi, protože ten to má dobře. Jako naprosto dobře. Naopak, já si myslím, že on byl ten, kdy ještě člověk třeba se to dozví dobře, on je starší, zkušenější, navíc je z té známé rodiny, tak on ví, jak ten systém funguje. Tak já jsem znal jeho tatínka, jeho maminku. Takže on to má a naopak tím, že vlastně mě bylo relativně, nebo teď mi 35, takže když já jsem to někdy kolem toho roku 2010, tak ještě jsem prostě nebyl takový, ještě jsem byl ucho de facto. Takže on nějaký jakoby pomohl některé ty věci, že je dokázal říct nahlas a dával to smysl, tak člověk pak měl odvahu se pouštět dál. Máme tady další telefon, tak dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapále, ještě já vám pošlu kontakt, tady posluchač Pavel Valenta, já vám pošlu kontakt na toho pana Baudyše. Dobře, děkuju. Já už jsem to měl jako v pácu, že bych vám to nabídl, jenže vy jste říkal, že moc tomu nevěříte těmhle těm věcem, tak jsem vám to ani nenabídl. No, ale... Já nevěřím na ty astrologie a na tohle, já bych se s ním nebavil o těch, to, co dělá, ale o jeho názorech, to je rozdíl. Jo, on v politice. Jo, takže... Dobrý, já vám to pošlu. Jo, díky. Naschle. Já opravdu nejsem zaměřen ezotericky, astrologicky, ale opravdu, já totiž tvrdím jednu věc, já jsem tady měl pořád a ptám se, jestli jste to náhodou taky neštudoval, bylo to na nějakých amerických serverech, někde bych našel ještě ty adresy, o novém světovém řádu a o Agenda 21, New Age, o zakládání ezoterických společností a o tom. A tam hovořili ti byli to sociologové, byl tam jeden nositel Nobelovy ceny, nějaký matematik, a ti právě tam říkali v tom pořadu, že to je dělané úmyslně, aby lidi odvedli od toho důležitého k tomu nedůležitému. Proto vzniknul neopaganismus, šamanismus a takovéhle věci. Zeptám se vás, jak vy se díváte na tyhle ty, já tomu říkám okultní vědy. Jako já jsem novinář, já jsem otevřený člověk, to znamená, já nikdy nejsem jako buď ve straně, nebo že mám jedno náboženství, že bych si něco jakoby vybral a pak následoval nějakýho guru. To ne, já to prostě dělám tak, že to, co potřebuju pro sebe, ty informace, pro svůj vývoj, že prostě procházím nějakým obdobím a něco mě zajímá, tak já si vždycky prostě vemu to užitečný z toho a jdu dál. Jo, protože když se třeba vememe ta různá světová náboženství, tak jako oni různými slovy mluví o tom též a vlastně tam ty pravdy vlastně jsou obsažené, jsou tam prostě ty myšlenky, všechno tam je, ale prostě nemá cenu tuto organizace, který prostě zase vedou lidi, zase to nějaká autorita, zase, tak přece proč bych tam lez. Takže já si vždycky vemu to, co z toho je dobrý a vemu nohy na ramena. Já zase ty informace získávám, taky dělám si svůj názor, ale teď musím vzpomenout do druhého podle západoevropanů nejvýznamnějšího filozofa evropského, to je Karl Marx, byl druhý, nejvýznamnější, a já musím teda ho citovat, náboženství je opium lidstva. Ale to je jasný, pokud budu prostě někde spolíhat na něco, ale ty základní vlastně lidský hodnoty, ty příběhy, hlavně ty příběhy, já píšu příběhy, vyprávím příběhy a prostě jako to třeba, co říkal Ježíš, vlastně ty myšlenky, které přinesl, to je tak nadčasový, že to, co se pak na to nabalí, nebo nenabalí, co si z toho pak udělají, co tam pak jako, to je vlastně politika, pak už to okolo, tak jako já vždycky beru to čistý, ty myšlenky, ty prostě inspirativní věci pro to třeba, jak být dobrým člověkem, nebo jak vnímat třeba některé věci, tak to rozhodně je fajn, ale to ostatní, tam jsem samozřejmě rezervovaný. Já jsem četl knihu německého archeologa a historika o Ježíši Kristu a já, když se bavím
s bizantskými. Tady píše jeden si nás to, ale Marx ukradl Feuerbachovi. Feuerbach se narodil později, si bych řekl. Tak nevím, to jenom tady čtu. Nevím, já mám dojem, že Feuerbach se narodil později, protože ten psal už o druhé světové válce a to už Marx byl pryč. Co jsem to chtěl říct o tom, že jsem četl tu historickou a archeologický výzkumy, tak já tvrdím jednu věc, že osoba, člověk, Ježíš Kristus, byl opravdu jedním z nejvíc významných a výjimečných lidí v historii lidstva jako takového. To zabili, že? Ovlivnil totiž lidstvo na víc jak 2000 let a ovlivňuje je i nadále. Ale neuznávám, bohužel v tom se mýlím, rozcházím s biskupy a ho nepovažuji za Boha. Je to člověk, který ovlivnil v dobrém. A to už nesouvisí, za co ho kdo považuje. Jistě, ale to, co, ale vlastně to, co říkal to, jak žil, tak pro toho zabili, že jo? Tak, protože ještě máme tady nějaký dvě ty. Byl moc svobodný. Tak, soukromá nebo do uvážení pan Baudyše i na YouTube a stojí za to, ho doporučil bych, ale i pořady Martiny Kociánové Kupředu do minulosti s Kolerem a dalšími kvalitními hosty. Ještě jednou zdraví Jirka z Pardubice. Jestli máte na mysli pana Jiří z Pardubic Martina Kolera, no tak ten tady u nás vystupuje pravidelně, tak to není ten, zase tady bude vystupovat, teďka byl, dělal pořad Rusku. Tak Pepa ze Severu, že děkuji za hezký pořad, tak Pepo, to nás těší. Pozdravuju Pepu. Ze Severu. Pane Vidláku, díky za váš čas. Máme 21.02, takže budeme končit. Určitě, já jenom ještě mám jeden tip na skvělý vánoční dárek, když budete někoho chtít trošku potěšit. Nebo možná naštvat. Záleží to, anebo prostě informovat nebo něco, že to třeba zkusit objednat někomu dárek jako časopis třeba k Vánocům. Jasně. Budeme připravovat nějaký kampaně. Říkám, budeme rád za každou podporu. Vy taky určitě potřebujete podporu, my taky potřebujeme podporu, takže píšu jako děl. Bez podpory. 68 stranek každý měsíc. Budu rád, když nás taky podpoříte. Já to znám, já jsem dělal 60 stranek každý měsíc. Vidíte, my jsme... A já jsem to sám taky. Kdysi tady, to jsem byl mladý, asi jako vy. Ale já to od té doby, co to dělám sám, mám to rychle, že to ví. No, protože nemusíte korigovat. No, protože nemusím dávat dohromady ty nesourodý věci. Ano. Takže jedu. Ano, je to rychlejší. A je to rychlejší a po sobě si mi to pak líp čte. Takže vážení přátelé, to bylo s panem šéfredaktorem Šifry Vidlákem všechno. Posluchač, který teďka volá, už má smůlu, protože už je po pořadu. A pan Vidlák to má daleko domů, takže volá se jenom v průběhu pořadu. Pane Vidláku, ještě jednou díky, ať se vám vaše práce daří. Děkuji za pozvání. Doufám, že se zase ozvu a udělám si zase nějaký další takovýhle podobný pořad s zajímavými témata. Skoro něco na nás. No tak vidíte, tak se můžeme domluvit. Tak jo, to je soukromý ten nám tam. Děkuji za SMSku od pana Jiřího. Tak vrátíme se k tomu, vážení posluchači, takže to je pro dnešek s panem šéfredaktorem Vidlákem všechno. Já se s vámi taky loučím, mějte se hezky a poslouchejte Svobodné rádio. Na shledanou. Je tady pro vás. Tak a my si pustíme nějakou příjemnou písničku. Já hraju jenom českou písničku.